Every breath you hold with every pain you feel. And that worthless piece of flesh you captured in. Tak jo, čau lidi. Zdravím vás u prvního dílu našeho nového videoblogu, který se jmenuje Rockcast. A budeme se primárně zaměřovat na hudbu, protože hudba je to, co nás baví, co děláme oba. Nic jiného neumíme. Ani nevíme, jestli tohle umíme, ale baví nás to. A díky hudbě jsme se my dva vlastně seznámili, je to nějakých 8 let. 8 let už? 8 let. No tak 2002. A máme rádi, zkoušíme rádi nové věci. A tohle to byla taková výzva, prostě zkusit tady to. A úplně na začátek bych řekl, že vlastně tady ten formát blogu není to vlastně náš jako nápad. Proto to zkoušíme. Skopírovali jsme to, nebo spíš jsme se nechali inspirovat. Takže zdravíme Digit. Zdravíme Digit, děkujeme za inspiraci. No a jak jsem řekl, tak my se budeme zaměřovat na hudbu, takže máš nějaký teď za poslední dobu novinky nebo nějaké desky? Jako poslední desky, co vyšlo. Ale z toho posledního, co vyšlo teď, tak mě zaujal mě Charlie Simpson a jeho solovka, což je vlastně zpěvák Spice Star. Tak je to. A Bastid. Už jsme u té historie. Tak jako za Bastice dneska si už bude možná stydět, ale... Asi jako my... Ale zase to byl takový ten odrazový můstek, protože... To by bez, člověk nějak začít musí, kam by se, to by nejlíp. Kam by se bez Bastid dostal, že? Ne, to je, tohleta deska je bomba. Protože... To, no. Já jsem si to taky hned sehnal. Já jsem se to sehnal až později, ale mě to baví tím, že já si v poslední době jedu hodně jakoby ty country a taky jakoby ty věci. Vyklidněný teda. No jasně. A to tady jakoby je hodně cítit. No ale zároveň se mi na tom líbí, že to je takový smíchaný s tím popíkem, ne? Že to nedá si říct, že to je country disco. Jasně, je to právě tak jako roztodivný, ale zároveň to jako funguje dohromady. Přesně. Když jako občas je to takový, jako ten jeho hlas je... Jako mě to přijde, kdyby byl s chvílema až to jako monotónní, ale je to tak prostě jako dobře zaranžovaný a ty písničky jsou tak hezky za sebou. Mě osobně to baví víc než Fight Star, poslední dvě CD. Ale mě třeba Fight Star jako, mám to poslední nebavilo. Já je mám rád, ale tohle tomu sedí víc, protože vlastně Fight Star jsou stejně celý o něm. Jo, to všechno on skládá, tak tady on si nahrál většinu nástrojů a dokonce... Tak vlastně Fight Star je jeho kapela, ne? Jako je, no, ale furt není to jako jeho soulovka, je to furt fungující kapela, která prostě, která je založená, ale na něm, no. A no. Dokonce třeba, co to je ta deska, co jsem se dočet, zajímavost, že to má stejného producenta, co produkoval Coldplay, jmenuje se Denton Supple. Tak to jsi si zjistil víc než jen. No, a zrovna jako s Coldplay spolupracoval, což mi přijde, tyjo, že už docela se Charlie dostává jako na jiný level. No tak jako, ale to tam jako je slyšet, že to, jako že samozřejmě ta produkce a všechno, to je prostě trošku někde jinde. Zvuk je úplně skvělý té desky, to je... Ale je to takový, fakt mě baví, jak je to, jako to namixlí, že jo, jako třeba Parachute je prostě takový Fight Starovský song. No. Pak třeba jakoby Down je prostě takový country, stejně jako Permanent is Gone, že jo. Potom je tam věc, která je třeba od Bon Iver. No to jsem teď chtěl říct, ty vole, úplně, že to začíná fakt, ten song, teď nevím, jak se jmenuje, ale začíná tam a je to přesně postup, a já to tady dokonce na Wiki čtu, jo, zmínku o Bon Iverovi, teď jsem to ztratil. Jakože s tím mám on něco společného? Ne, ale že... Prostě jako v charakteru té desky, že to má vlastně podobnou melancholickou náladu a no, tady jmenuji no, prostě Bon Ivera, takže... Nebo takhle, on se to nečte Bon Iver, ale čte se to Bon Iver. Bon Iver. Já se to nemůžu pořád zapamatovat a furt to říkám špatně. Ne, tak rozhodně single, dva solovka Charlieho Simpsona, to můžu asi oba doporučit. To je jako hodně příjemná záležitost. A docela bych byl rád, kdyby se k nám kouknul. Starý tím. On jezdí normálně, má band, má jenom kapelu než teda Fight Star, ale... Já jsem na to koukal, teda jsem jako koukal, že hrál přímo živáky, ale jako koncíky. Normálně jsem viděl živáky. Na YouTube jsou normálně živáky. Jo.
Já jsem viděl vlastně jako z nějakých těch televizních show a podobně a pak měl na těch svých stránkách, jak vlastně hraje. No tak normálně živáky jsem viděl, ale to... A tak to je bomba, vynik, tam na, tady v té formě vlastně vynikne ten hlas ještě jeho úplně. On nezaspívá to falešně, to... Ne, to ne. Skvělý. Jako, to je fakt... Jo, takže Charlie Simpson, Young Pilgrims, to ne, to co je rečko, ještě jsme... To jsme řekli. Nezmínili, vyšlo to nedávno, takže... Ale tak to je vlastně jeho první, že? No on měl ještě EPčko předtím. Ale jako díl nebo teďko někdy? To je z minulého roku. Aha. A jmenuje se to When We Were Lions. Tak čiže to jsem vůbec nezavěděl. No, no, tam je 5 songů. Je tam Farmer and His Gun, tak to tam je snad jediný to, ten no, totožný to, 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 song, co je tady, akorát jinak přehraný. Tak to se dělá, nevětši jo. Ale takže má, jak je vlastně udělal EPčko. A ještě jsem se dočet skvělou věc jednu, že normálně on teď to vlastně vyšlo, to deska, a normálně jim vyhořel sklad, kde byly ty desky uskladněný a schořilo to všechno. Tak to je dobrý. Normálně se to muselo vysovat no, celý, no, no, celý, asi 35 asi jako tisíc. Pozdrželo se to třeba nebo? Nepozdrželo. Nejsem si jistý, když jsi zdal nějaký přes Amazon pre-order, jestli tě to třeba došlo. Jo, takhle. Protože třeba vím jednu věc, že... Ale na tom vydání tady bylo stejný. To bylo stejný. Jako mělo být. To zůstalo. Ale třeba vím, že kdo nedodržel, nebo kdo měl s tím problémy dodržet ty termíny, tak to byly Kids in Glass Houses. To je zase deska, o který bych chtěl mluvit já, protože to je pro mě teď to možná fakt špička. Ty jsi říkal teda, že si to moc nejde. Ale já jsem měl, já nevím, no, já jsem to teda dal asi třikrát tu desku. Tak nemůžeš pak říct. No, ale počkej, teda, jako, já mám vůbec jako znovu tvorbu, když jsem vás dal si trošku problém. No jasně, tak jako oni začínali. Že ta první deska je úplně geniální, já jsem ji objevil, když měl tu první desku, tak někdy já prostě nevím, to je jak je stará, to je 5 let třeba. No, hele, ty jo, možná... ani ne, člověče. No, oni, vem si Dirt, to je třetí deska, druhá deska, no. To vyšlo minulý rok. A Smart Casual bylo... Tak 4 roky, dejme to. No, říkám, 4-5 let, no. Můžeme to tam kouknout. To tam uvidí. Smart Casual je 2008. Fakt? Tak jsou tři. 3 roky stará deska. No, já jsem se registroval na MTV dvojce. Na takovým rockovým kanálu, že jo, MTVčka. No, jasně. A strašně, jakoby, protože jsem to poprvý, a říkám, no, je docela dobrý. Že jsem to podržel, říkám, to je hodně dobrý, jako. Protože to vždycky dojde zpětně, jako něčeho, nevím, se stává, ale mě se vždycky jako, také stalo už třeba u několika kapel. A já jsem stáhnul tu desku, poslouchal jsem to, a oni pak tady měli ten koncert ze ZZ Brahe. No, to jsem nebyl, no to. No, a to bylo jako totální koncert, to byl luxusní zvuk, to jsem fakt třeba v Roxy, takže... Já si pamatuju, že jsem četl někde na nějakém webu recenzi a tam, že prostě punk rockeři se těšili na ZZ Brahe a nastoupili tam před nima v kamaších týpci. Jo, to byl Kids in Glass Houses a je mi jasný, že člověk, který si je zamiloval v té době, tak asi... Vidíš to takhle teda? Jo, ale určitě. Nevím, co bude třeba v té první deste. No, já ji moc neznám. Jo, já znám těch pár singlů a mě to jako... Protože prostě mě to přijde jako takový klasický pop-punk, punk rock. No, a ale... toho tady je prostě spousta, jo. A teď prostě vyšel Dirt. Minulý rok, to byla super deska, tak jako bomba a stejně je tam třeba, dejme tomu 13 songů a 5 třeba mi tam přišlo takových zbytečnějších a teď vyšlo Ingold Blood a to je úplně od začátku do konce nářez a právě už změnili trochu ten přístup k tomu, je to takový, jako nedá se říct, že to je punk rock, tam jsou vlivy roku, jako to klasickýho, občas tam slyším Beatles, že jako fakt neskutečný. A kombinuju to s těma synťákama a do toho furt jedou, ale ty jejich sladký melodie, takový ty fakt popunkový. V podstatě popunkový z toho zůstal akorát ten zpěv, ty refrény. On má zpěv charakteristický dost. A ta deska prostě mě fakt baví od začátku do konce. Pro mě nemá třeba hluchý místo. Tak já nevím, mně to přišlo takový jako, že tam jsou prostě klasický popový melodie. No to... Protože pro mě je právě jako Kids in Glass Houses kapela, kterou jsem jako pochopil tím, že si to prostě poslechnu jednou, dvakrát a baví mě to. A tady z té desky jsem prostě dal třikrát a
jsem říkal, to je to složitější, nebo tam jsou jakoby skvělý melodie. Právě, fakt no. Dobrý melodie. A pak to jakoby uhne někam, hele, to tak, je to jako, nevím, prostě jako, jasně, nevím, no, je taky divný. Ta deska má takový části, že vlastně v půlce té desky se z toho stane takový ten rock, takový ten fakt, že tam jsou asi tři nebo čtyři songy, které začnou být takový rockovější, méně melodický. A pak se to zase vrátí k těm starším víc. No. A tam je třeba to počká. Jsou ty právě, no. Nicméně, je to... Ale asi je to jako navíc to... poslechu, vlastně, no. Určitě je to navíc poslechu. Je fakt, že vždycky, když jsem měl jako nějakou desku, která mě bavila na první poslech, nebo na druhý, na třetí, max, tak mě to bavilo takhle třeba týden, dva, a pak už jsem se k té desce třeba nikdy nevrátil. No a to jsou právě nějaký desky, že jsou jasně prvoplánově na první poslech, baví tě to chvíli, a pak jsou desky, kterým se díl dostáváš. Tohle je třeba pro mě na půl cesty. Je to tak neúplně, že by to bylo úplně strašně složitý, furt to vlastně ty principy jsou tam furt stejný, ty principy rockový hudby. Jak říkáš, není to prvoplánový jako úplně. Když jako... Jo, i ne. Podle mě je to takový úplně... To jako pro nějaký úplně pro nějaký oldschoolový rockery to furt bude. Ne, tak to ne, že jo, tak jsem to vymyslel. Prvoplánový to furt jsou to kysy. Ale zase jako... Podle mě třeba... Mají nějaký single z toho už? No, to Animals, myslím. Jo, jasně. To máš nějaký klip, ne? Mají takový, jako vypadá to trochu jako od rytmuse, ten poslední technotronic flow. Jakože ty... Já jsem si nám řekl, nevím, který je to song podle názvu. A... No, to je právě jeden z těch rokovějších. Taková... Jo, není to ten prvoplánovější? Ne. Tohle to je takový... A tak to je třeba dobrý, protože já vím třeba, že na Death měli takový, jakože... No, to bylo, to mě k tomu v prostředě dostalo úplně. Jasně, no. Jo, protože to je... Takže jsi to měl vlastně taky. No ale nedostal se k ním při první desce až při druhé. Jasně, no. A já jsem se k ním dostal první, ale protože byla... Ne, já to se nedá říct prvoplánová, prostě bylo v tom stylu, takový ten prostě anglický pop-punk, jo. Který prostě já mám rád, že jo. Takový Mad Sex, že jo, a podobně, to bylo všechno v to, takový ten jeden boom, který přišel právě před těma třema, čtyřma rokama. A Mad Sex sleduješ teď? Ale teď už moc ne, jako. Jo, teď. Mě bavila třeba ta první dneska, ta druhá jako, no, tak už mě zase nějak jako nechytla, já nevím. Já jako, se těším, hele, asi já obdobím, co člověk teď jsem to čet na Twitteru, zrovna posílal Josh od nich, za 3 týdny to vychází, Sinners Never Sleep se to jmenuje, a jako má to být tvrdší, to je rolu v tom Twitteru, má to být tvrdší, single teda Loverboy není jako není tvrdší. To jsem asi mluvil o tom, že to bylo jako něco jako jaký nějaká metal. No ne, oni jeli prostě u Me at Six. Já jsem viděl to. Sparkly Drives Bleeding Through Nail. Nevím vůbec, jak to jako mohlo vypadat prostě. Ale to mám třeba ale... rád tyhle nám na mixli jako, no, jasný, prostě, ale, jako... A oni prostě vydali zároveň prohlášení v té desce, jakože to bude tvrdší deska daleko. A jo. Zároveň na chvíli na to dali prostě poster na tady to tour s Bleeding Through Spinal Tap, tak jsem si říkal, ty jako začnou hrát metal nebo co. Ale tak první single tomu nenasvědčuje, jo. Jsou to klasický Me at Six a doufám, že to tak zůstane, protože to je zrovna teď jedna z mých taky jako nejoblíbenějších kapel z tady toho popunkovýho žánru. Když jsme tady u toho žánru slyšel z aférku bubeníka s Michael Cronenz. A přijeme se nový bubeníka, ne? No, protože oni ho vyhodili. To jsi nečet nikde? No ale já jsem si to všim, ale nečet jsem, já jsem si všim ty zprávy, ale nečet jsem. Oni ho vyhodili bubeníka, protože zjistili, že jim krat. Normálně po koncertě zjistili kluci, že nemají iPhony. To jsem na teď, když jedu z Blink turné. Já jsem do takováhle kapela. Zjistili, našli u něj ty věci. Ne, že bych já asi, neznal... asi málo platěj. Jako ne, že bych tohle neznal jako z osobní zkušenosti, ale... ale přece jenom... Jako kapel, přece jenom člověk... Formát jako kapel. Člověk předpokladá, že nějaký prachy dostane za ten koncert a krás pak spoluhráčům telefonu. Tak znáš to. Tak z drogy na rock'n'roll, on to je taky něco stojí. Tak dostal padáka, nevím, jestli už ho nahradili, nebo jestli přerušili tu tour, protože oni vlastně jsou teď na tour z Blink. Tak jestli to přerušili, to tour ne. Ale a zachytil jsi tu kachnu o těch EFI? No zachytil a tyhle, dokonce jsem zmystifikoval pár lidí, že jsem to
Hned, jel jsem v tramvaji, hned Alternative Press, Twitter, EFI se rozpadly, tak jsem to hned postnul na Facebook. Pár lidí jsem to, pár lidí se rozmátnul a asi za půl hodiny se objevilo, že se Havokovi, nebo teď nevím, jestli přímo Havokovi, spíš možná Twitter. Jo, oni to měli na stránkách, myslím. Myslím, že to bylo jak na stránkách, jo, že prostě, že skončili, ale tak přátelé na EFI neskončili. Ale mě bavily třeba vlastně ty komentáře pod tou diskuzí, ta diskuze vlastně pod tím článkem na Alternative Press. No. Kdy třeba jsem si přečet prvních 5 komentářů a všichni tam, a všichni se shodli na tom, jako, že EFI už stejně dávno skončili, jako pro mě. Jo, jasně. Takže, no já musím říct, že... Ale pro mě třeba taky, jako. No, musím říct, bohužel, ale tak furt jenom rád, protože jo, jo. Jako Sing the Sorrow, to je... Sing the Sorrow je v top 10 deskách asi by se na nějakém místě umístila. U mě asi taky. Protože to je prostě... Sing the Sorrow. Kdo nezná, tak okamžitě... Tak EFI Sing the Sorrow. Koupit. Vlastně. No, další věc, co teď nedávno byla horkou novinkou, tak Wade McNeil s Alexis on Fire rozpadli všich ses, tak říká. Tak šel do Gallows. A vypustili tester k nějakému songu. A True Colors se jmenuje. A co ty na to? Protože hele. Já jsem to nepoznal upřímně, protože jako... když vyšla ta novinka, že Vader do Alexis, teda do Gallows, tak jsem si to neuměl představit, protože on jako úplně mi tam neseděl. Nedokázal jsem jako... Neslyšel jsem ho nikdy taky řvát. Já jsem vždycky jsem ho slyšel jenom v těch... na křáplých polohách. No, ale překvapilo mě, nepoznal bych ani náhodu. Ale tak jako to zase, nářez, já se jako toho se trošku bojím, že tam to bude jako trošku studiová práce na té nahrávce. To mi tak jako, co jsem tam z toho slyšel. No, tak řvát prostě jako musí. Musí, ale tak jako dokreslit se to tam dá, že jo. Ten, přece jenom ten mikrofon kreslí a podobně, ale jako... No. Jako překvapilo mě to, protože jsem viděl, že jo, Dave měl ještě za Alexis on Fire měl Dave, ale to wait. Měl Black Lungs, jako boční projekt. Pohledám, že to byla velká pohodička. A já jsem shodou okolností jsem zahledal nějak, v poslední době jsem to dal na YouTube. A tam on měl nějaký koncept, je to já nevím, třeba 3 měsíce zpátky. Z Black Lungs. Jo, oni strašně dlouho nehráli. A po dvou měsících, před dvou měsícem jsem prostě koukal, jsem to dal do YouTube. A byl mi živák z nějakého kanadského festiáku. Kde prostě hrál takovýhle 50-vteřinní songy, úplně s novou sestavou a vlastně strašně tam řval a neudechal to, já jsem se toho fakt hrozně bál. Ale se na druhou stranu prostě, když už pro mě osobně jsou takové jako dvě tragédie, jakože z Gallows odešel Frank. To bylo vtipný, že vlastně... A rozpadli se Alexis on Fire. A teď vlastně to... Tak to je taková náplast moje na srdíčko. A oni Alexis jsou z Ameriky. Z Kanady. A Gallows jsou z Británie. Jak to bude dělat tohle, to mě zajímá. Ale teďko já stavím, co se sleduju z Twitter, tak oni teďko nahrávají Gallows, které s Wadem odjeli nahrávat do Los Angeles. Jo. A teď už to mají snad hotový. Je to nějaký, bude to snad nějaký IPčko, a snad dneska nebo včera dotočili klip, takže to by taky mělo být za chvilku. No to jsem zvědavý, no. To mimochodem, jo. další věc, co dnes... Jsme u toho klipu. Takže jsi to? Já tam vidím, že tam máš Dev Havana, což máme milujeme oba. Dev Havana, no protože dlouho vlastně oni už vychází novinky od té desce, jakoby, ale ne nic konkrétního, jo, bylo, že hrajou nový songy. Jasně, no, odešel, ale už strašně dlouho, odešel zpěvák, nahrávají to strašně dlouho už, no. A furt čekám na novinky. Protože Havana je teď kapela, nebo teď, objevil jsem to už díl, nebavilo mě to někdy, pak jsem to nějak přišel na chuť, objednal jsem si desku, pak jsem to sižil strašně, na Last FM se mi to dostalo do top 8 během prostě strašně krátkých chvíle. A tak čekám na info, no a dneska jsem na Twitteru zahlídnul od nich novinku, že tenhle týden se budou dít velký věci. A jako... taky se to právě není to, kterou jsem četl já, a že teďkon točili klip. Jo, to není, to nevím. Teďkon točili klip. Nebylo to takhle konkrétní, bylo to, že hodně novinek. Já konečně doufám, že
vydání, datum vydání desky prostě. A oni už měli nějaký datum? Neměli, nebylo, ani nebylo, jestli to bude jako podzim nebo zima, vůbec. Poslední, co jsem čet, je klasický. No, a poslední, co jsem čet, je klasický, že až bude hotovo, bude hotovo. Jo. Jo, a od té doby to neupřesnili. A tak zase, já od nich, oni mají teď velký úkol, protože vlastně nejenom, že zřev, na kterém to bylo z části postavený, nebude, bude jenom čistý zpěv, ale taky vlastně, teď nevím, jak se jmenoval zpěvák. Myslím, že Ryan. Ryan. Tak Ryan nejenom, že byl živoun, ale i textař. Že on to, on všechno, a ty, ty texty mají skvělý. Takže vlastně teď je to... Je to dvojnásobný úkol. Je to na nich prostě, aby, jak se s tím poperou. Ale tak zase myslím, ale tak těch, těch songů už vypustili v podobě nějakých nebo jako uniklo na YouTube v podobě nějakých živáků už pár, to, šest ale, třeba. No jasně. A že no, to zní super. To je třeba jako třeba tři čtvrtě desky jako. No půl, no. Určitě, no. Dvě třetiny možná. No. Zase jako záleží, kolik tam nejsou. No. Ale jako slyšu se, než jako, že oni pustili vlastně už vlastně tři klipy. Od té doby, co odešel Ryan. No ale ne, ale... Smaceron, potom ta druhá World něco. No ale to není jako oficiální klip. World is nothing. World is nothing, jasně. Ale to není oficiální klip. A teď bude třetí, že jo? Oni to tam píšou, že to není single, že to je jenom jakoby dárek pro fans. No, tak jako je fakt, že to jako se střih živá. No, to je nějaký kamarád, myslím, nahrál. To není to. No. Ale tak, ale každopádně mě zrovna tenhle song mě úplně nejvíc natchnul. Natchnul, a těším se na tu desku. To je super. To bude prostě bomba, jako. Podle mě... Najděte si, Devana. Devana. A ještě jednu věc, co jsem zaznamenal včera, trošku mi unikla úplně předchozí novinka, a to jsou, znáš Frankie Lee? Ale to je postranní projekt Matyase, to je kytarista z Melancholy. Jo, jasně. Jeho kapela. Oni založili spolu ještě s takovýma punk rockerama z jiných kapel, protože ostatní mají jaký projekty. Jasně. A je to čistý takový punk rock and roll, skvělý. Takže desku vydali už taky to 5 let. Já jsem dokonce dělal na Kvaka, na Kvak punk rock recenzi. A je to teda fakt... Před těma 5 lety. No, to úplně to chlív, když se na to teď kouknu, tak člověk byl chytrý, krát. No a teď prostě, jako já jsem si, nějak jsem u nich, oni ani nejsou nějak úplně aktivní na internetu, že by dávali fakt nějaký novinky, protože třeba jsem se dneska dával na Facebooku jako do přátel jejich a oni mají asi 500 přátel, jo, ta kapela. Takže jako nefrčí v tom, takže vlastně to info, pokud vyloženě se asi nekoukneš na jejich stránky, jak ho nemáš. To je jedno, chtěl bych si panoušek malinko. Abych se k tomu dostal, tak teď vydali song, odkaz na stažení, No Motion se jmenuje. Aha. A k tomu přichodili, že prostě deska vyjde v Řím. Takže jo, pro mě novinka jako kráva. Prostě nový CDčko Frankie Lee bude v říjnu a já se na něj těším. Tak jako... Protože Milan Volin mám rád a Matyas se taky. Jako jo, tak jako Milan Volin máme rádi, asi jako všichni se posloucháme tady tohle ten styl trošku a... Všichni jsme rádi to něho karbojku, že jo, co jsme povídat. Je to taky nejvíc proslavil, já jsem někde čet s nima rozhovor a to byl pro ně boom. Jo, No Cigar v tom, nebo Pro Skater 2. No jasně. Pro koho ne. Ale tady ještě jsem se zachytil jednu takovou věc, ale to je spíš pro tebe, protože já jsem tu kapelu jiný neposlouchal. The Used. No. Mě strašně jako zajímalo, jako. No. Ty máš rád The Used, já to vím. No já tam mám taky novinku, The Used, tak sváně co to bude. No tak to by asi ono, že popustili Warner Bros. No. No. A uznáme. A že budou zakládat vlastní label. No. To je docela hustý, ale. Tyjo, jako asi jako ne, že by jako možná na tom jako neměli jako kapacity. Hele, ale jako Dust opustil label. Oni asi dost ten label na ně začal tlačit, protože to je možný, protože když bylo, jak se to In Love and Dead, to CDčko. Co oni vlastně dělali poslední? In Love and Dead. Poslední artwork, to je 09. Tak to je. Pro mě super CDčko. Předtím Liars for Liars. To bylo mě bylo. To je super, ale je to právě takový blázinec. Je vidět, že v té době hoši si užívali.
prostě, protože to je bláznec. Jako dělal to Feldman, John Feldman producent, což... Tak to je. Což je ze... On dělal už první desku, i druhou, i třetí. On jim dělal vlastně tři první desky. Ale to právě na Feldmana mi přijde docela blázinec. Sice zvuk jeho tam neslyšel to. Ale tak jen, myslím si, že právě po té desce In Love and Dead, což byl, měli obrovský úspěch na, tam jsou ty klasický hity, že jo? Prostě Take It Away, I Catch Fire. Já jsem pocit, to jsou hity, které na MTV, válcovali MTV a pak prostě s tím posledním artworkem. Takže tam nebylo nic, ale já si možná měl docela i psychoklipy takovýhle a... Spoustu lidem se to nelíbí, ten artwork. Mně se o nich líbí všechno, ale ne úplně, že bych byl z té kapely... Jako není to úplně moje top kapela, ale prostě když si to pustím, tak mě to baví. Třeba ani nepřepínám ty písničky, jako je to fajn. A na tu desku má být teda v únoru, myslím. Že tam píšu v február. Nová úplně. No, že teda vyjde ta deska. Hmm. A podle mě... Od, na tom vlastním labelu teda už. Na tom vlastním labelu. Tady, no, v únoru by měla být. Vulnerable by se měl jmenovat. Na vlastním Dental Records. Dental Records. Tak to je zajímavé. No, ale tak... Vlastně by se název dnešní době už pro cokoliv je docela peklo. No, asi spíš to možná taky dělají trochu srandu. Teď jde o to, co na tom labelu jako bude dál vycházet, že? To je pravda. Ne? Jako... Ale to je jako volno prostě, ale jako... To je docela jako velký vydavatel. Ale říkám, tak jde o to, podle mě jim začali prostě dávat nůž pod krk, že jako kluci si neuděláte hity. Tak to většinou nic dělají ty vydavatel. No to v poslední době je problém u všech, že? Tak protože problém je to, že se nekupujou CDčka, že? Nekupujou se CDčka a všechno nechodí lidi. Nekupuje se hudba, chopil jsem maximálně hadry, dneska už. A prodávají výsky teda. Ale tak samozřejmě, záleží, když to je za tour, nebo za koncert. A... No a tak to je na další díl. To bych se určitě kouknul. Ale tak to bych teď otevřel teda rovnou hlavní téma. Který jsme si připravovali, jasně. Jsme si trošku připravili. Dlouho jsme se to moc nepřipravili. No tak dlouho jsme přemýšleli, o čem by... Tak o čem druhá, by první díl? Druhá půlka podcastu, tak novej drink. Novej drink. dlouho jsme přemýšleli, o čem by měl být... historicky první díl, aby to bylo trochu pro nás symbolický a aby to bylo zároveň aktuální. A pak vlastně jsme zjistili, že to je jednoduché. Je to strašně jednoduché. Prostě kapela, která ovlivnila miliony lidí, včetně nás dvou, my bychom se asi bez té kapely neznali. Možná jo, ale tak asi ne tak úplně přímo a ne tak dlouho. Asi ne, asi bychom se neznali. A možná bychom... Třeba bychom se potkali na koncertě. Ale otázka, jestli bychom vůbec na ty koncerty chodili bez týhle kapely, ale... Asi jo. No, nevím. To je jedno. Ale prostě je to kapela, která takhle ovlivňuje spoustu lidí. A nejenom co se týče hudby, ale třeba styl oblíkání. Prostě ovlivnili prostě strašně moc vkus a módu. Žili jsme tím... Teenagerů. A možná asi i prosadili úplně tady tu pop-punkovou hudbu třeba na MTV, že jo, já myslím, že... Určitě, já si myslím hlavně, že oni prosadili... Řekneme ten název, než o tom budeme mluvit? Tak jsou to Blink 182. Já si myslím, že oni vůbec prosadili hlavně jako ten pop-punkový song. No, jo. Zlomově u Enema of the State. No, jasně. Že jo, jako kdy prostě máš tam synťáky pod zpěvem a tyhle ty věci, což dělá ten monstrózní zvuk, dobrý. No, je to 11 let, nebo 12, 98 to vyšlo, je to 12 let, 28, no. 12 let starý CDčko, 13 let starý CDčko. A do dneška kapely, když punkrockový, popunkový, hlavně český, když prostě chtějí, jdou do studia nahrávat desku, tak to tam přinesou, tuhle placku, vypálenou, a že chtějí, aby to znělo takhle, ta deska. Je to tak? Ale nikdo to tady neudělá. Jak ses k ním dostal? Ale počkej, já teď přemýšlím, jak jsem se k ním dostal vlastně. Ale já jsem se k ním dostal úplně asi náhodou, od spoužačky ještě na základce,
která to pouštěla na nějaký tenkrát kalbě někde v parku, kde jsem si dal jedno pivo a byl jsem úplně mimo. A strašně, a jsem to nahrálo z rádia na baterky a mě to strašně bavilo a říkal jsem, ať mi to půjčíme, protože já jsem přijal na kazetu a tu kazetu jsem potom měl třeba 3 roky v kuse, jako. Bylo to Take Off Your Pants and Jackets, no, že to bylo to 2001 rok. V téhle době, tyjo, byla... Ty jsi začal dřív asi do někdy. No já jsem to... To byla doba, oni mě zachránili docela Blink, protože v době, když já jsem se seznámil s Blink, tak to bylo... Měl jsem kazetu Davida Hasselhoffa, to jsem dostal Vánocům. A šmoulí Super Disco Show třeba. Takhle. Plus začaly nějaký ještě taky rokový věci, ale prostě byl jsem, a je to rok 98. No jasně, no, to vyšla nemá. A byl jsem na táboře v Dánsku s kamarádem, mezi samýma Němcema. To mělo být jako velká zkušená pro nás, že prostě se naučíme strašně dobře německy. Strašně drahý zájem. Když se nedomluvíte, takže budete... No, prostě dobrá zkušenost. No, prostě. Plav. A tam byl takový zvyk, že prostě... budíček byl, že pustili rádio nějaký song prostě z CDčka, jo. Klasický letní, bylo to léto, že, takže klasický letní hity. A teď, já jsem tam byl asi 2 týdny a během té doby to zazněl asi 3x song, který jsem se vždycky vzbudil a říkám, tyhle, to bych měl poslouchat tady tu hudbu. No to něco je. No. A tak prostě jsem vyšel jedno ráno, prostě jsem potřel oči, vyšel jsem do té místnosti, si to hrál, kouknu na obal, Vraho hity 98, Blink 182, All the Small Things. Takže All the Small Things? A tak to začalo, no, prostě přijel jsem do Prahy, zašel jsem do Music Worldu, což bylo tehdejší prostě půjčovna CDček. Aha, to, je... to bylo jiné na Misi Republiky, ne? To bylo jak je kotva. No, no to já myslím. Jo, jasně, no. Před rok si, jo, jasně. No. A to byla jako půjčovna CDček. Půjčil jsem si všechny CDčka. Od té doby to jede, jako začal jsem kvůli ním hrát na kytaru, no díky ním. To jsem měl stejně, no. Ale teda sen založit kapelu a vlastně přes inzerát po pár letech. To bylo po výsledek. To bylo totiž 2003 a to byl ten druhý moment, kdy do mě vstoupili Blink. Když to můžu také říct. A to bylo, že jsem zapnul, zapnul MTV úplně náhodou. A tam prostě bylo Feeling This. A tam byla jakoby sloka, která do té doby prostě, já nevím, jak jsem znal to Take Off Your Pants and Jackets, a jsem prostě nic jiného od nich neměl ještě do té doby. Furt mezi těma dvouma rokama. Že jsi měl akorát Take Off a pak jsem měl třeba 2 roky na kazetě. A neměl jsi NM? Ne, mě to nenapadlo, jako, já jsem v té době neuměl, jak jsi sen, nebo mě to ani nenapadlo. Yes. Nevěděl jsem nic o té kapele, takže jsem nevěděl, jestli má něco jiného a takhle. Takže jsem se vlastně dostal... Tak ty jsi o 2 roky mladší, než já. Asi jo. Kolik jsi narozený? 8-7. Já 6, tak o rok. No tak ale rok zpoždění. No, tak je to... A ještě jsem trošku opožděný, takže ty 2 roky tam hrou tak akorát. Počká retardace, další rok, tak to se dá pochopit. Ne, a jak jsem jakoby znal tyhle ty, kde vlastně byl takový ten našláplý punk rock. A Finlis má vlastně takový ten... No, našláplý. No, jako jo, vlastně. Ale tak našláplý pop-punk. Ale našláplý pop-punk, dobře, aby jsme jako neurazili. No ne, tak našláplý punk rock, jsou Pennywise. No, tak dobře, dneska, když to... Aby nás nechytli za slovíčko. Dobře. Rozumím. Ale jakoby, když si posledníš Finlis, tak ta sloka tam je prostě jakoby taková taky divný bicí, že jo, jako stemplovaný, jaký no. Tam dělá taky. já jsem zapnul přesně ten moment, říkám, co to je za blbost, přepnul jsem to. A pak jsem to, tam nic nebylo, já jsem to přepnul zpátky a tam byl refren, že jo, který klasický, linkářský refren. A já jsem rychle zapnul kazetu, nahrál jsem si to na video a furt jsem to sjížděl a měl jsem takovou mánii, že jsem vytáhl z půdy akustiku a začal jsem se na tom učit na 4 struny jako na basu, protože mi to našlo na 6. A... No, a takhle to vlastně vzniklo celý, no a pak jsme se setkali my. No to bylo tehdejší, co to bylo vůbec za ale to bylo, za server? To bylo Blink 182 VZCZ, tuším. Dneska to je už Blink 182 CZ. No, to už je, to je... A ještě mezi ním to byl E-Punk, protože oni pak to nějak zrušili jako Blink a potom to asi jakoby obnovili, myslím. Jasně, no a tak aby jsme se dostali dál, takže...
Blink teda, já třeba osobně mám Blink v hlavě takový tři jejich etapy, jo. Je to vlastně do eponymního CDčka z roku 2003, kdy to byl veselý punk rock, pop punk, ten, který mám nejradši od nich, prostě mám, jo. Experimentálních CDček dneska už je z mraky, když si složitější hudbu, pustím si něco jiného. Jo, Blink beru fakt jako Blink, klasický to ne. A to asi nejsem sám, to je většina podle mě lidí. No, pak teda bylo období tady toho 2003 až 2005 nebo 2006, teď nevím, kdy se přesně rozpadli. No, to tak bylo, nějak 2005 asi možná. Tady asi koukneme. A to bylo teda tady to eponymní CDčko, který je super. Já miluji. Super, jo. Nakoplo do toho, ale už se změnili Blink, jako zvážnili, nastaly tam nějaký problémy, je tam hodně vidět vliv Boxcar Racer, který prostě do toho... Tak ty jsme taky měli rádi, že? Což byl jako Boxcar Racer byl boční projekt, jakoby Toma... Donga v roce 2002. Asi jo, bylo to po Take Off Prepent with Jackets. A tam... Oni vlastně tam měli takovou krizičku už jednu, to, a pak se to vrát... se dostal. Ještě dopovím tady to. Takže... Tohle to je druhá etapa, pak se rozpadli. A teď vidím jako třetí etapu. A vidím ji jako... Ta, která mi sedí nejmím. Mě určitě taky. Protože... Nevěřím jim to. Jo, mám je rád, ale nevěřím mám jim to. Já s tím třeba mám jako stejný problém. Prostě ale... jako... DeLong, mě zklamal DeLong hlavně, ale myslím, jako byl nemocný, bral léky, jako svý prohlášení velkou hubí, který měl, pak zase jako se umlouval. Nicméně mně přijde on jako takový hlavní vůdce a právě v těch Boxcar Racer to bylo znát. Je to pravda. Jo, že si udělal si vedlejší projekt. Vzal tam Trevise, nevzal tam Marka a to už tam vznikl nějaký problém. Podle mě. To je jenom můj názor. Protože prostě, jako, když jste tři v kapele a dva si udělají vedlejší projekt, ten jeden zůstane, jako co se může stát. No, jasně, takže tam podle mě vznikl první problém. Pak teda podle všech zpráv, co my jsme měli k dispozici, člověk nikdy neví, jak to je, jasně, doopravdy, tak DeLong ukončil tu etapu, kdy někdy ke konci nebo vprostřed tour kontaktoval Hopuse s Trevisem, DeLongův manažer, že na to kašle. Jo. Pak byla pauza vlastně 4 roky, to se stalo v roce 2005. A v roce 2009 vlastně po nehodě Travise Barkera, kdy vlastně měl leteckou havárii, kterou přežil. No, to bylo vlastně. Tak byl v nemocnici, měl popáleniny v stupně. Půl roku jako třeba, dlouho hrozně. Tak tam teda až DeLongovi teda to svědomí. Začal hlodat a přišel za ním do nemocnice, tam se dal Blink dohromady. Já jsem to chápu, to jako zase kamarádi po x letech, popásili se po zádech. Já jsem z toho měl radost, když jsem to zase jako... Tak to myslím, že asi určitě všichni, kdo mají rádi. No, a pak právě, teda těšil jsem se na novou disku. Tohle to je rok 2009. A když si vemeš, tak DeLong si založil, každý z nich si založil projekty, jo. Prostě Travis bubnoval, Travis s Markem plus 44, plus Travis jel svoje hip-hopové projekty. DeLong si založil Angels and Airwaves, který taky, první CDčko mám rád, prostě bylo to něco novýho, líbí se mi to, a pak každý další CDčko se mi líbí, čím na tím mým. Přijde každý další CDčko vždycky jenom jako prodloužení toho prvního. Přesně, o něco víc takový pompéznější. To právě to ani moc necítím. Jako. Ne, mně to tak přijde, tak, ale prostě... Možná tím, jak to prohlašoval, ale jako... A z celých Angels je pro mě cítit právě to, jak on se snaží být takovej vůdcovský a že chce mít fakt velkou kapelu. Tomu nevyšlo. Porazit se. Prostě, nevyšlo prostě z Angels. Ale to je jedno.
Ale co mě právě zarazilo, že během té doby, kdy v roce 2009 oznámili, že nahrávají desku z Blink, on vlastně udělal jednu desku z AVA a teď už má druhou. Jo? Že během toho procesu udělal dvě desky AVA a jednu teda Blink, která ještě není hotová, nevíme, co vlastně má. No počkej, máme, ta měla teď vyjít koncem. Ta vyjít 26. teď září. No, to za týden třeba. No. No jakože je hotová, ale už má hotovou i tu AVA desku. Jasně no, tak jako on se to zdá nechtěl, to bylo úplně vědomý. No, ale že prostě... On vlastně o tom mluvil, jakoby, když přišel tenhle ten no. Reunion, jako... On to tam hodně, protože lidi toho samozřejmě hodně řešili, že jo, jakoby, no. Jestli se vykašle na, že se nevejs, nebo... A právě, no, a pak ještě když vyšel ten single vlastně, Up All Night, co to jmenuje? Jo. Tak tam hrozně cítím AVA. Já taky. Tak mi to přišlo právě už... To byl vlastně úplně první ukázka teda novýho CDčka Blink, který teď vyjde. A to, já jsem dokázal, ty si postřeh ten druhý song? Oni jsou už prej venku tři, no. Já jsem druhý vůbec nezastihnul. To se jmenuje Hurts All Gone? Já jsem mám až ten poslední. A to jsi neslyšel? Neslyšel. Tak jsem slyšel ten první a ten poslední, ten tam co to bylo. Právě. A ten druhý jsem prostě nějak nemohl najít. Teda ne, že bych to nějak úplně měl čas hledat, ale... Hele, to je zajímavý, že tady ta písnička právě spousta lidí včetně mě potěšila. To je jako na jednu stranu. A není to taková, která už byla ještě už potom a Apple Night, taková ta punk. No to je ona. Jo, já jsem si říkal, že nějaký takový jako takový jenom blbej třeba rip, kus něčeho. No, no. Tak to znamená dobře, tak to znamená dobře. Vložení punk rock. Jo, vím. No, ale zase starý Blink jako takový. No jasně, ale zase spousta lidí v komentářích a na tohle jsme čekali prostě 5 let. Protože je to jednoduchý, jo, tak podle mě Blink si řekli, tak teď uděláme písničku pro lidi, co mají rádi Blink z roku 98 nebo ještě mý. Ale to je třeba super, to je podle mě třeba etapa, na kterou jsi zapomněl, ale nevím, jestli ty tam máš jako... Dude Ranch? Etapa, nebo co myslíš? Vůbec jako Budha, Chessy Chat a Dude Ranch, jo. Tak do té etapy a tohle rovně přečtá. Do té doby Blink jsem nevnímal a podle mě ani většina lidí nevnímal. Ne, jako já už je taky nestý, já jsem ale taky ne, nevnímal, ale začal jsem tyhle to vnímat jako potom. Tohle bych se nevracel, já bych asi dokončil tady to. Ne, určitě, to jsem chtěl jenom zmínit, jako, že vlastně jakoby Blink jsou mnohem starší, že to není... Jo, jo, tak první CDčko je 93. 93, Flyswatter. Kazeta. Hraná ve obyváku. Takže se Blink prostě blíží 20 letům. První 20 let. Jo, tak... Klobouk dolů, to je jasný. Ne, ale prostě... Takže tři songy z novýho CDčka jsou venku. A jsou nás první den. Ne, tak... Nechci odsuzovat ani ty další, jo. Ale prostě ne, je z toho cítit jedna věc, že to ta kapela nedělají dohromady, že jo. Že každý jeden song je toho jednoho. A oni to dělají tak, že si to... Že to každý, jeden je z Los Angeles, druhý San Diego, nevím, teď se nejsem jistý, ale prostě jsou daleko, posílají si to, že mailem, své nápady, a každý, jeden udělá song, druhý do toho pošle svý, takže ta deska, očekávám, že to bude taková splácenina. A víš co, tady ještě bych možná podotknul to, že mi tady hodně bude třeba chybět asi Jerry Finn, jako. Nezvíkám, tak to mi napadlo třeba až teď, v tuhle vteřinu, ale... Jsem se ani nepřemýšlel, ale já je vůbec, fakt, já vůbec jako, že Jerry Finn vlastně je dokázal vlastně udělat NMU. Jerry Finn je producent, který produkoval nejzásadnější desky Blink a teď si nejsem jistý, jestli produkoval NMU, tu poslední? Produkoval právě i tu poslední. Jo? Jo. Produkoval NMU, Take Off Your Pants and Jackets a tu bezjmenou, že jo? Eponymy. Ani nevím, kdy... Takže vlastně jestli vůbec, tři zásadní desky. Jestli vůbec někdo produkuje tu poslední? Si nejsem jistý. To jsem možná dozvěděl, ale to jsem taky nesledoval. Mě to vůbec nenapadlo řešit, ale teď jsem si na to vzpomněl. Z Dolonga se vlastně stal producent. Produkoval prostě. A možná proto to zní teď, jak to zní. No já nevím, ale jako... Já na to neodsuzuju, těším se na to. Takže shrnutí... Vlastně ani žádný závěr nemusí být. Protože tak. Prostě jsme si teď popovídali o Blink. A... Těším se na desku, jsem na ní teda zvědavý, těším se na koncert. Teda jestli bude vůbec. Jestli bude. Když už jednou odpad. A vy se mějte, děkujeme, že jste to vydrželi a těším se na další díl. Zase příště, ahoj. Ahoj.
Ale to... Už takhle rychle, jako.